Dneska si ukážeme, jak cvičím páku, budou tady i nějaký cviky, které si můžete zkusit, až dokoukáte dnešní video. Budou tady cviky, které můžete zkusit doma, v posilovně, takže doufám, že se vám video bude líbit a my můžeme jít na to. Takže jako první jsme začínali devonliftama. Tento cvik se nazývá singles a v tomhle cviku jde o to, aby se vám nepodlomilo zápěstí. Tenhle cvik je konkrétně na riser, takže aby se vám nepodlomilo zápěstí, když jedeme páku. V tomhle cviku teda zvedáme ruku, přitom se nám nesmí podlomit zápěstí. Vidíte, že jsem v takovém podřepu a používám judistický pásek. Tady jsme se rozjížděli nějakých těch 10 kg, pak jsme jeli na 15, 20 a nakonec 25. Takže tady vidíte, jak vypadá ten cvik zblízka. Omotáme si to kolem ruky a následně to hodíme přes kloub. Tak a takhle vypadá teda ta technika. Vidíte, že to mám přes klouby a zvedám pouze teda tu ruku. Loket nechávám připnutý na stehně. Jako další cvik jsme si dali nějaký ty bicáky s podpěrou teda paží. Tady vidíte, jak jedeme, rozjížděli jsme se s nějakýma těma 35 kilama, pak jsme to vytáhli na 55 a nakonec jsme vyjeli na 65. Takže tady vidíte, jaký jsme jeli pohyb. Jo, nejeli jsme úplně do natáhnutých rukou. Tak a tady už si nakládáme těch 65 kg, bylo to fakt těžký jako. Brutálně těžký to bylo samotný jako zvednout, protože většina lidí jako to je PR-ko na bench nějakých lidí. A tady už jsem jel. A tenhle cvik jsme nejeli s rovnou osou, ale byla vlastně natočená. Takže tady se teďka koukněte na tu techniku a můžete si to klidně potom zkusit ve fitku. Asi každý má takovouhle tyč a můžete zkusit teda ty bicáky. Good luck. Jako další cvik jsme si dali pronace, dali jsme jedno vlastně přes dlaň, že si protáhnete od palce to lano a druhý jsme dali, že si to dáte kolem palce. Tak tady vidíme techniku z dlaně přes palec, dáme si takhle provaz do dlaně a následně to jdeme od palce. Máme mírně pokrčený zápěstí, vidíte zhruba v takovém úhlu a následně už jenom zvedáme. Loktem pohybujeme jenom trochu dopředu a když jsme nahoře, tak ohýbáme co nejvíc zápěstí. A druhý jsme dali vlastně, že si to dáte kolem palce a taky vytáčíte vlastně zápěstí. Tady vidíte, jak vypadá teda ta technika. A jdete teda takovouhle malou rotaci, když to máte kolem toho palce, ale když to máme přes tu dlaň, tak jste viděli, že jsme dělali mnohem větší tu rotaci. Jako další cvik jsme si odjeli pronace u stolu na kladce. Tady teda vidíte, jak vypadá ta technika. Jo, jde o to, abyste jenom vytočili svoje zápěstí, aby směřovalo na vás. Cvičili jsme s handlem, který jsme si koupili na Mazhorenko Shop cca za 10 éček. Takhle si to teda dáme si to do dlaně a následně, aby to šlo přes palec, aby jsme mohli vlastně přes palec rotovat tu váhu, tak necháme si otevřít dlaň tou váhou a potom to už jenom rotujeme. Jo, vidíte, že jdu i s tělem dozadu.
teďka vám tady už nechám jenom klipy z toho, jak jsme teda páčili u toho stolu. Takže doufám, že se vám zbytek videa bude líbit, na konci máte ještě nějaký pozvání. Takže jo, mějte se dobře a dokoukejte klip. Music licensing reimagined. Artlist.io